Pane starosto, volaju tě. Volaju tě tam. Pane starosto, vrátce Nevatelovice. Pani poslankyně. Já vás všechny vítám. Jsem moc ráda, že jste přišli. Myslím si, že máme hody, tak nebudeme politikaři, poslanci, neposlanci. Doufám, že se vám u nás bude líbit, že si toto užijete, že vám zachutná oběd a kdo půjde s náma do průvodu, tak budeme jenom rádi. Zvláště našim kmeti. Tak, na zdraví a dobrou chuť. Děkujeme za pozvání. Děkuji. Na zdraví. Děkuji. Thank you.